předstří, zase nějaký vylosovaný. Holky odcházejí s trojničnou stránou, mezi tím tady volby začínají jezdit a tadyhle doba pomozila lidi. Tak holky jdou a sbírají. Mezi tím tamhle reklama, protože to nevidět. Bucks for Bucks. Nevím, jestli tady už mají uklizeno. Opět rolby, 2 roudy atlet, 1 čas za lidi. Další přestávkový program, lidi házejí na led puky, který si koupili. Tamhle stojí holky, který zase budou klízet za chvíli. A ten, který je nejblíž, no to dělají toho plasky. Puk, který je nejblíž, tak vyhraje, nevím, toho zase trafil, asi nějaký peníze.